jo. Pojď do prdela. Je taky drive-thru samozřejmě, kafe, že jo? Když chceš kafe, donuts, cokoliv, přece nebudeš vylézat z toho auta, Dunkin, Mekáč. Všechno je to automaticky drive-thru. Bankomaty drive-thru, občerstvení drive-thru. Jestli to funguje přednost práva, jsem to teďka nezjistil. Už to ani asi zjišťovat nebudu, ale... Já doufám, že je to fakt jako benzín, protože jsem se to nikdy nedočetl. A jenom mě to řekl týpek, když mě to předával. Tak jsem se na to schválně dvakrát ptal. Vole, jak to teďka zjistit? Nevole, tak nevím.
Okay.